Ahoj, pět se vám hlásí doktor Z s dalším dílem ze hry Hell Architect a budeme pokračovat v pekelném tady stavění a vymačkávání, utrpení z hříšníků. Jak jsme na tom? Spánek je tragický. Oba spějí. Hele, já jim postavím ještě to, já jim postavím další spaní, myslím, že to by bylo dobrý, co? Já nemám hlínu. Doprčíc, já nemám hlínu, jako děláte sranu, že nemám hlínu. Už mám hlínu. Kde mám? Tady mám hlínu. OK, rest. 21 hlíny já potřebuju. To je špatný, tyjo. 10 hlíny mi teďka využili. Ježíš, pojďte těžit tohle. Tak, 31, 20. Oni to hnedka využívají ke stavbě těch plošin. Kurňa, s těma surovinama mi nepřišel problém nikdy v prologu, ale teďka teda jako brutál. Dobrá, máme 300 utrpení, což je sice hezký, ale to nám nezůstane, protože my potřebujeme loud music, na to je 200 utrpení, a pak potřebujeme furnace, na to je taky 200 utrpení, takže na to potřebujeme 400 utrpení, plus potřebujeme mít 300 utrpení. Teda nevím, jestli to bude už odfajfkovaný, i když to použijeme těch 200, to uvidíme. Každopádně já na to stejně nemám další suroviny zatím, takže... Hele, další hříšník, jasný. Máme vodu? Vodu máme, exkrementy máme. Squeezer nemáme, sakra, já potřebuji squeezer. Jo, to musíme postavit tady. Ježišmarja, to je, začíná být, co to je? Kov potřebuju, OK. My nemáme kov, tyjo, já nemám suroviny, to je hrozný. Tady můžeme sebrat nějaký kov, tohle seber. Je to všechno tak rozházený všude, že tady není žádný vyloženě. Můžu postavit platformu pod... Dobře, já nemůžu vytěžit pod tím něco. Protože tam je budova na tom, že jo. Ale můžu postavit takhle? Nemůžu. Je, to je zrada. OK, tak to bacha, kam věci stavíte. Masa máme spousta, ale jídlo nám dochází. My potřebujeme další tenhle ten parchant. Hele, tohle to dekonstruktneme. Kovy potřebujeme hodně, hodně kovů. Budeme mít tady, natěžíme. Tak a tady musíme postavit pak ten water purifier. Tady natěžíme takhle tohle, z toho dobrý. Takže kovy nějaký máme, tak mi teďka dejte ten water squeezer. Drink, water squeezer, ano, ten postavíme tady, takže tady potřebuji postavit platformu mimochodem. OK, takže to znamená tady mix tohle. Teď tam nemůžu dát, protože tam někdo stojí. Běžte do háje. Vypnou světla. Oni se nebudou mít teďka jak dostat nahoru. Já bych tady mohl udělat žebřík možná asi, co? Tady uděláme ten water squeezer a tady bychom mohli udělat žebřík. Takže tady uděláme takhle platformu s tím, že tady uděláme žebřík takhle. A až dotěžej tohle, tak tam dáme další žebřík. Ano. Tak to dotěž, ne? No proto. Tak, dobrá, jděte spát. OK, jak jsme o tom? Jako relativně dobře, akorát Henley má nějaký problém s pitím, ale to máme, vodu máme, ten se musí dostat a už je tady, dobrý, už je tady. Takže ty bys měl jít sem, co máme tady, potřebujeme build tohle, děkuju. A ještě mi vytěž tady tyhle ty věci pod tím, tak. Tady postavíme ten water squeezer. Tak, a myslím, že můžeme za chvilku postavit to loud music, ne, za chvilku rovnou.
A já bych to normálně prdl asi se tady. Co? Vedle spaní, tyjo. Nebo tady to postavíme. Mohli bychom to postavit tady. A postavíme tady teda ty platformy. Takhle zatím. A tohle se pak vytěžíme. Se pak vrátíme dolů a vytěžíme. To je dobrý. Smelling loop, jak jsme na tom. Máme spoustu masa, ale málo... Málo jídla docela, respektive jak jídlo ještě obstaráváme, spaní je trošku problém, mi přijde, ale to je prázdný, tak to je v pohodě. Oh, my už scrollujeme, sakryš. Jo, dobrá, to je postaveno, takže loud music. Oj, to jsem asi, co já vím, tak. Ono se to i změní ta... ten blok se změní trošku, jakože na něm něco postavenýho, takže to je vidět. Dobrá, a tady máme teda někoho, tak tam můžeme někoho, žádný trade special, můžeme tam někoho přidat, nějakýho říšníka. Justin Bieber. Oh no, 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 no. Jo, ale ne, musím mít uskladněno 300 utrpení, takže ano, to bude náročnější ještě tohle 100 trošku a tenhle úkol. Máme spousta exkrementů a tohle nám nikdo neovládá, tak proto. Jaký to má cyklus? 20. Ok, já můžu něco vyupgradeovat taky mimochodem, můžeme vyupgradeovat, zkusíme tohle z toho vyupgradeovat, to ok, tohle je jiný, nemůžeme vyupgradeovat, ne, tyhle základní taky ne, ok, záchod můžeme upgradeovat, wow, v čem se to, více exkrementů, ok, 150 hlíny potřebujeme, pojďme tady těžit takhle tohle z toho. Chudák tady trpí teda. Tak, suffering máme spousta. Můžeme postavit pec 100 hlíny, ok. Jedna postel obsazená. Tohle bych možná ještě nějak zvýraznil trošku, to, když je obsazená postel. Možná bych je jako víc, aby bylo, aby víc čouhali. Z toho, nebo aby se víc hejbala ta, aby to bylo výraznější, citelnější. To je jedno. My nemáme ten glup, no. Začíná být trošku problém asi. Máme spoustu masa, takže tohle z toho já můžu upgradeovat. Proč na to nemůžu kliknout? Já jsem měl něco označeného asi. Ok, jo, počkej, vlastně tohle nemůžu upgradeovat, ok. Takže postavíme nový cauldron. Nový cauldron, postavíme jídlo. 20, ježišmarja, 20 kovů. Kovů máme málo, tyjo. Tady nadržíme nějak docela dost kovů, to bude dobrý. Tady bychom mohli jít dolů. Tak, máme nějaký kov? Máme. Co jsem to chtěl? Cauldron, teda furnace. A kolik já na to potřebuju? 5 jenom, ok, to je v pohodě. Tak, pec postavíme tady, takhle. Ano. Výborně. Se chce na záchod, hladový, to jídlo bude problém trošku, no to bude, nepočkej, to jsem nechtěl stavit, já jsem chtěl stavit cauldron, sakrýš, no já na to potřebuji 20, do parkinga, počkej, já to natěžíme tady, pec máme, dobrá, pec máme, tam můžeme někoho dát, teda, fire trade, máme někoho s fire tradem, máme ty jo, Diego, oh, wow. Máme nějaký critical state, sinner, critical state. Ten už je v pohodě, ne? Má hlad, možná to je to, že
Ne, to bylo sanity bylo asi, a to už je v pohodě. Má hladík, no. S tím já teď... I'm back with help. This is Belial, the overseer of all the buildings. Můj pan, jsem zpátky s pomocí, tohle je Belial, je to předák, nebo dohlíží na všechny stavaře. Pomůže nám. Brý ráno, sluníčko, co se to tady do peklíčka děje? Vypadá to, že tady někdo pěkně za... že tady někdo pokazil celý distribuční systém ohňů. What now? Tak co teď? You'll have to search for the damn whatchamacallit. It should be buried over on the wall somewhere. No, budeš muset najít ten, jak se tomu říká? Doslova, whatchamacallit. Mělo by to být zakopaný někde tady na zdi, někde. Okej. Dobrá. Now what the heck is this artifact here? I better take it for research. Yeah, research. Don't tell him. No, co sakra, je tady ten artefakt? Asi bych ho měl radši vzít k výzkumu. Neříkej to, Lilith. And by the way, I've unlocked your access to the thingamajig. You're welcome. A taky jsem ti odemknul přístup k tomu udělátku, tak to nemáš zač. Dig it up and put at least two torture machines next to it and torment the sinners. All the concentrated suffering should reset the fuse and everything will be back to normal. Vykopej to a dej tam aspoň dvě mučící zařízení vedle toho a muč své hříšníky. Všechno to koncentrované utrpení by mělo resetovat tu... co je fuse? Fuse je pojistky asi myslím, že něco takový. A všechno by mělo být zase zpátky v normálu. And if not? A když ne? We'll come back with a crew and do some digging. But it'll take time. All right, gotta go. Shit goes sideways, you let me know, Bob. No když ne, tak se budu se vrátit s nějakýma lidma a budeme muset kopat. A to bude trvat. No a teď už musím jít. Jestli se to posere, tak mi vědět, Bobe. Of course. Thank you, a great diabolical builder of the fiendish doohickeys. Oh, samozřejmě, děkuji ti, velký ďábelský stavaři ohnivých udělátek. Dig this doodad out and get it over with. Tak to pojďme vykopat a ukončíme toto. Ok, dobrá. To mě zazoomovalo jako schválně sem. Asi předpokládám, že ano. A nechce mě to pustit. Ok, teď mi to chtělo pustit. Dobrá. Takže ano, chápu, je to někde tady. Tak, dobrá, my nemáme to jídlo, no, to je špatný. Hele, já vám můžu postavit druhý cauldron. Tak, to postavíme rozhodně tady někde. Šup, ať máme, ať rychleji zvaříme. Suffering máme, já myslím, že tebe můžu teďka propustit. Ať něco děláš taky. Jo, tady nemáme nikoho, tak tam musíme někoho přiřadit. Hledá a už někdo jde. Diego jde. Jak je na tom Diego vůbec? Diego. No, vaření nemá dobrý, jo. Ok, no to je jedno. Tobě klesá příčetnost. Wow, brutál, už stoupá, dobrá, už stoupá. Dobrá, nějaké jídlo máme hotové. Hele, tady to vytěž taky, ale... Tady nemůžeme nechat takhle. Nevytěženo. Všechno musíme vytěžit. Tak. Další kolonisti, další hříšníci jsou na cestě. Dobrá, nemáme suroviny, my nemáme exkrementy. Oh. Ale chce se jim kakat. Current status pooped? To jsi jako, že se pokakal?
Nebo že kakal. Uvidíme. Záchody jsou neobsazený, s tím problém není. Proč jdeš na ten? Proč šla sem? Dobře, to máme špinavý vody, máme spousta, já bych řekl, že můžeme postavit tu lepší vodu, ne? Drink můžeme postavit, tohle z toho water purifier. 200 suffering na to potřebujeme, holy moly. Tak, a bude to chtít další mít, nebude to chtít mít, my ho upgradeujeme. To potřebuje ale suffering, 50, ok, nevadí. A 5 kovů. Vy jste se tady jako zasekli? Vy jste se tady zasekli, vy jste joudové, ty vole, oni se zaseknou vždycky, to je hrozný. Tak běžte, dělejte. Mám nějaký oznámení tady zase, nic. Než jsem to otevřel, tak už to zmizelo, ok. Ty se mučej tady, chudinka. Někoho ještě pojďte poslat sem taky. Tak, exkrementy nejsou žádný, ale máme spoustu špinavý vody, to je v pohodě. Tady dáme někoho, aby mi pracoval na tomhle. Smelly gloop, maso nějaký, teda to smelly gloop, to jídlo, to jako nějaký je, maso, masa moc není. To, chtěl bych určitě ještě jednu farmu, ale chci upgradeovat, na to potřebuju. Už máme, dobrá, tohle upgradeujeme, boom, to je okamžitý, to je super, další upgrade je znova, ten nám přinese víc masa. Jo, teď to bude pro... to je upgrade, to je k ničemu ten upgrade. No není, 5 sekund nám to zkrátí cyklus, ale není to tak hodnotný. Já postavím spíš další. Postavím spíš další farmu na maso, to bude lepší. Tak. Asi by bylo dobrý se prokopat rovnou k tomu. Když už blbneme takhle. Ono to chtělo nějaký dvě mučící, no exkrement, já vím. Dvě mučící zařízení přímo. Nějaký ty okrasné věci bychom jim mohli postavit, co? 150, Jesus, ty drahý. Tady Illumination Aura. No ten nav co? Říkáš, že to není ví. Oh, ten text je... ten text by měl to se scalovat, zvětšovat s tím, jak jste odzoomovaný. A to nedělá. Na ty nav resources, něco mi chybí. Asi kov mi chybí. Tak. Tady tohle je docela na prd, protože mi to snižuje, že jo, ta Illumination Aura mi snižuje... suffering. I když toho suffering máme tolik, že to je asi jedno. Pak jsou tady další suroviny, jo. Tady jsou modrý krystaly, zelený krystaly, esence nějaká. To zatím jsme ještě vůbec neobjevili, takže to uvidíme, to možná časem se objeví. My máme teďka nějakou tu vodu čistou, ale já ji nemůžu, ještě oni nepijou. Potřebujeme drink dispenser. Takže... bychom mohli někam šoupnout. Já si říkám, že... asi by to chtělo... Možná dáme do pryč jeden ten kýbl s tou špinavou vodou. A dáme tam tohle. Možná jo, co? Uvidíme. Tak, už to rozmontovává, to je paráda. Dáme tady... water dispenser sem dáme, tak.
Water dispensa. Potřebujeme uhlí taky mimochodem. Uhlí taky není. Uhlí je taky potřeba. Tak, natěží no tady. Oni se tam možná nemají jak dostat. Ale mají se tam jak dostat. Když bych tady mohl udělat nějaký ty platformy. No, to je zbytečný. V kritickým stavu. Henley? Oh, shite. Co mu je, ale? Ta příčetnost už se zvedá. Najezenej je, tohle je. Tak nevím, co mu je. Čiče nevím, kamaráde, co ti je. Tak objevíme to tady někdy, nebo co tady je? Možná, tyjo, dá se tady vybudovat? Nedá se tady vybudovat. Přemýšlel jsem, že se tady dá vybudovat to. Tady se dá vybudovat, jsem blbej. Žebřík. Jo, víte to. Není špatný nápad. Kole. Tady uděláme takhle žebřík, ať můžou jít takhle nahoru přímo. To samý by mohlo být i tady, že jo? Tak a tady se prokopujeme k tomu uhlí. Uhlí potřebujeme taky. Budeme potřebovat. Tak ale tady teda nevím, možná je to tady přímo pod tím asi. Je možný, že to je pod tím někde. Uvidíme, prokopujeme se tam. A on to ukazoval spíš tady někde. Tak zkusíme to tady všechno vykopat. Máme spoustu vody, pijou vodu, to je krásný, některý špinavou, některý tu čistou, jídlo nějaký je, masa je hodně, exkrementů taky, asi by to chtělo i nový záchod zřejmě. Není asi dobrý všechno stavět v jednom, na jednom místě vždycky, je dobrý to mít asi zřejmě nějak rozložený, aby... Ježíš, to je drahý. Aby mohli chodit. No, aby nemuseli chodit přes celou základnu. Třeba tady se napít, jo, tak by bylo dobrý to mít i tady. Nebo na záchod, jo. Taky. Ale jako záchody jsou, ne, záchody jsou dobrý. Tadyhle teda Viktor magoří trochu. Já se potřebuje najíst. Jídlo máme, ale... My máme jenom jednu tu, jo, to potřebujeme nový, jo, ok. Tohle to na jídlo, tak, through, jak se to vyslovuje, tedy to, kde oni kde budou jíst, to pojíme jenom dva lidi. Takže já to tady hodím asi sem. Takže tady kopeme. Tak budeme kopat možná dál, co já vím, nebudeme asi, no to je jedno. No path, Sinner Katarina, nemá cestu. What? Kde? Proč? Má cestu. Show. Staví. No, my nemáme ten gloop, no. Protože, ježiš, vaří nám tady někdo? Diego. Ok, vaří. Co pozřejmě na to lepší jídlo mimochodem? Simple meal. Flash farm potřebujeme ještě, to bychom mohli postavit. Ne, počkej, to máme vlastně. Mushroom farm. 200 suffering, ajejej. A pak field kitchen. To můžeme postavit nahoru tady, takhle boom. Ale teda nevím, kde to máme hledat. Oh, tady jsou krystaly. Oh. Mě to ukazovalo tady, ale tady jako nic není, jakože bych tady měl něco stavět. Nebo že by tady něco mělo být. To nevím teda. To jsem z toho celý najdi a vykopej pojistku, fuse. Možná není vidět náhodou spíš jako někde.
A musí vidět přece, ne? To mi neříkejte. Buď to mi to teda jako ukázalo ta hra, jakože to je to místo, kde má být, ale to už tady měla být dávno. To už jsem jí měl najít. Protože to místo mám vykopaný už. A nebo jí mám hledat jako jinde. Ale to v tom případě nevím kde. Nic jiného zásadního tady nevidím teda. Já, my potřebujeme tu hlínu na tu produkci, no to je na jídlo. Vy až vykopete celou tu mapu, tak umřete, protože potřebujete hlínu na jídlo. To je váš zdroj jídla. Zvlášť. Dobrá, ale teda pojistky nevím, kde jsou. Pojistky nevím, kde najdeme. Musíme kopat. To se nedá nic dělat, musíme dál kopat. Tady vykopeme celý tohle. Tady vykopeme celý tohle a uvidíme. Třeba tady někde něco najdeme. Dobrá, kopeme dál, kopejte, každopádně dneska už se dál nedokopeme, z tohohle videa je to všechno, já vám tak moc děkuji za pozornost, díky, že jste sledovali tohle video ze hry Hell Architect. No a my se jako vždy zase uvidíme zase někdy příště, tak čau.